Zdar, tady Starovidá, vítám u dalšího videa. Dneska se mrkneme na nový logo a identitu Standa Show a řeknu vám důvody, proč se mi vlastně nelíbí. Tak jo, nelíbí. Jsou tam věci, které se mi líbí. Některé se mi líbí míň a s něčím mám fakt velký problém. Na to se všechno podíváme. Než se k tomu ale dostaneme, tak si řekneme něco o mně, z jakého titulu a vůbec o tom mluvím. Jde o to, že nějaký design, marketing, UX, to je věc, o kterou se dlouhodobě zajímám a dokonce na to mám i jeden seznam videí. Na svém kanále už jsem rozebíral logo YouTube, co mi když měl nový účtenkovka, takže na to si můžete mrknout. Odkaz je v popisku. Další věc je, že teď v současnosti je to takový jako vlastně moje profese, můj job, protože jsem produkták onlineu, frontendy a design a spolupracuju s naším UX designérem a tyhle ty věci. A takže prostě se v tom pohybuju. Další věc je, že sám mám teda nějaký YouTube kanál a řeším tam tu grafiku nějakým způsobem. I když si o ní můžete myslet cokoliv, fakt klidně to skritizovat, protože jsem si ji vymyslel celou sám a já nejsem žádný kreativec. Já jsem spíš takový ten kritik, co vidí chyby, ale nejsem kreativní člověk. Takže tohle bylo to nejlepší, co jsem dokázal vytvořit, ale docela mi to funguje, baví mě to. Další věc je, že vlastně, když jsem studoval, tak jsem absolvoval jeden semestr, to je hustý, přímo na jakoby loga, sazbu a grafiku, DTPčko a tyhle ty věci. Takže ne, že bych se stal nějakým expertem, ale dodal mi to takový jako teoretický rámec, na co se zaměřovat. To jsme tam řešili právě, jak fungují loga, jak funguje nějaká ta typografie, písmo a tyhle ty věci. Takže a to už je hodně let zpátky a tohle jsem využil k tomu, abych jakoby měl nějaký background pro to se o to zajímat víc. A poslední věc, že když jsem na to měl nějaký ten svůj názor, který jsem psal i Standovi na Facebooku a na YouTube do komentářů, tak jsem to nakonec ještě ukázal vlastně mému kámošovi, což je taky designer a webový grafik a UXák a dělá to hodně dlouho a z mého pohledu je to fakt velký profík. No, tak není, nedělá znělky pro Českou televizi, jo. Ale víceméně jsme se tak nějak shodli na těch věcech, protože já už jsem s ním taky řešil nějak věci ohledně YouTube grafiky a tak, protože to on taky nikdy nedělal. Jo, a on zná přímo i toho Lukáše Veverku, toho, co dělal tu identitu Standovi a jako mluvil o něm, že to je prostě profík, ale že prostě i takovýhle profík občas někdy ulítne a tak, jo, takže taky to úplně nevychvaloval a shodli jsme se na těch věcech, o kterých budu mluvit. A začnu tím, co se mi na tom líbí, protože toho není tolik, ne, je toho taky dost, ale tam jakoby pak tomu není moc co dodat. Důležitá věc je, že už se mi to líbí. To je takový to, že na začátku vidíte nějaký logo nebo něco a máte první dojem z toho nějaký divnej, ale pak se na to zvyknete. Jo, a už najednou vám to začíná fungovat, znáte, slyšíte to vysvětlení zatím a vidíte, jak to funguje a najednou už vám to v té hlavě funguje, ten mozek už předpokládá, jak to číst a v tu chvíli už jakoby s tím nemáte takovýhle problém. Tak to už se stává u toho loga vlastně mně, tak trochu, ale furt tam vidím ty prostě základní vady, co tam jsou. Super věc je ten komplexní přístup. To, že to je pojatý prostě jako celá ta identita, že to není prostě dělání loga, to je takový to, když lidi vidějí logo od Najbrta za milion a řeknou si, ty vole, tohle bych nakreslil taky, za prvý by to ten člověk nenakreslil taky, neprodal by to těm zadavatelům, ale hlavně zatím je prostě celá ta identita za nějaký celý designový manuál, který prostě nastavuje všechno, kde co a jak se používá to logo, písmo a tyhle ty věci. Takže to pojatý jako celek, to je super. Zasně ale tady to musím poznamenat, že mám pocit, že hodně lidem, kteří třeba se v tomhle tolik nepohybujou, tak tenhle ten komplexní přístup u nich může vyvolat pocit, že to prostě musí být dobrý, když to někdo, nějaký dobrý fakt designer, který dělá znělky pro Českou televizi a tak, tak když vlastně udělá takový komplexní grafiku, kterou má super vlastně promyšlenou od A do Z, tak to přece musí být dobrý. Jo, mám pocit, že to tenhle pocit může vyvolávat, ale prostě tohle je dost standardní přístup, takže tak. A to se mi líbí z celého toho konceptu, tak se mi líbí to, jak je to použitý vlastně přímo v tom streamu, k tomu se ještě dostanu, ty znělka a tohle to, že to prostě jako celek, na některých místech to funguje fakt dobře, takže proti tomu prostě žádná, jo, jakoby jak jsou různý ty donaty nebo ty věci, které třeba budu kritizovat, tak líp fungují v té znělce, než třeba v náhledovkách a tak. Takže jo, tohle jsou ty věci, co se mi líbí a teď se mrknu na ty jednotlivé části z toho celku vlastně. To první, co je potřeba zmínit, je to logo, protože to je tak to i Standa prezentoval, i když potom ten Lukáš mluvil o tom, že pro ně bylo důležitější něco jiného, jako celá ta identita. Takže máme to Standovo logo, což je ten obdélník a vedle toho ten zatočený nápis Standa Show.
Hele, ten obdélník, ten je jakoby v pohodě, jo. Já jsem docela fanda různých minimalistických log toho Neiberta, tyhle ty věci. Jo, s tím vůbec nemám problém. A ten obdélník i nějakým způsobem funguje, protože prostě odpovídá tomu rámečku prostě, ať už ty náhradovky nebo formátu videa. Je to strašně jednoduchý symbol, s kterým se jakoby nic nespojíte, jo. Když jsem to řešil v té škole, tak jsme tam koukali na nějaký loga, a když to logo fungovalo tak, že hned poznáte, co třeba ta firma dělá za činnost, tak je to jakoby super, jo. Jenže to tady úplně není potřeba, to mi zase řekl ten kámo, že prostě tohle není logo pro šampon, který je jeden z 20 šamponů a musí nějakým způsobem prorazit, ale je to spíš logo, který rámuje tu identitu něčeho, co ty diváci už důvěrně znají, takže to nemusí být nějakým způsobem bombastický a spíš je to fakt nějaký rámec, i to tak vypadá pro to celé řešení. A mnohem problematičtější je ale bohužel teda ten nápis a z toho vzniká prostě mím jako Tandas Hof nebo něco takového. Jak je to prostě dokola a to, když jsem viděl hnedka na začátku, tak jsem hnedka, mě to prostě vadilo, jo. Standard to pak argumentuje ten Lukáš, že tomu jako říkají rebus, že se nad tím musí člověk zamyslet, ale tohle je prostě fail, takhle se loga prostě nedělají. Nebo neměli by se takhle dělat, jo. Samozřejmě může, je spousta blbejch log a tak, jo. Ale prostě když to logo na první pohled jakoby nepoznáte, o co jde, tak je to prostě špatně, když ho musíš luštit, tak to prostě není dobře, jo. Zase tady je ten argument, že to není logo toho šamponu, takže to zas tak nevadí, ale prostě jakoby to je ta věc, i když už se mi to logo začíná jakoby líbit, protože už jsem se na něj zvyk, tak s tímhle tím prostě budu mít jakoby problém furt, že ještě sebevědomě jakoby řeknou, že tomu říkáme rebus a že to začne fungovat, až když vidíte, jak se to hejbe v té znělce, jako samo o sobě to logo prostě tímhle tím prostě způsobem prostě neobstojí, no. Takže ten nápis takový jako... Nápad je to zajímavý, ale prostě tenhle přístup, já jsem to nazval v jednom tom komentáři, že to je takový intelektuální honění si prostě trika, jako že jsme udělali něco jako takového mazaného. Ale prostě u toho loga by měl fakt člověk být přízemní a fakt cílit prostě na primární prostě nějaký úplně reflexy, aby v první půl sekundě člověk pochopil, jako co to je. No. Tady třeba, když člověk neví, co je Standa Show, že to je Standa Show, tak to neví ani odkud to číst, protože mozek, když čte, tak i když víte, co čtete, tak vlastně to čtete mnohem líp. Jo, takže to tady prostě pro člověka třeba, co to nezná, tak to chybí. Ale záleží, jestli to má cílit na lidi, co to neznají, zřejmě ne. Tak, teď se dostáváme k té nejproblematičtější části za mě, a to jsou ty náhledovky, čili ty obrázky, thumbnaily, co se dávají prostě těm videím. Jo. Tady rovnou na férovku řeknu, že ty náhledovky, co mě předtím Standa, se mě líbily mnohem víc, ale líbí se mi doteď, jak jsou prostě, jak byly koncipovaný. Jo. To hlavní systém. Jo, jsem nepochopil svoji poznámku tady. Mě to zarazilo i v tom ohledu, že ten Lukáš v tom videu, kterým se to prezentuje, link na tohle video taky vám dám do popisku, kde jakoby Standa prezentuje to nový logo a ten systém a identitu, tak mluví o tom, že ty náhledovky bylo pro něj jakoby to hlavní, co tam chtěl řešit, to primární, ale i tam zmínil, že to bylo poprvé, co dělal nějakou YouTube identitu. Jo. A to je podle mě ten největší problém, protože to je asi člověk, který na YouTube asi kouká, jo, ale určitě nikdy nekresl YouTube náhledovku, protože kdyby to dělal, tak to prostě neudělá tímhle tím způsobem, jo, ale k tomu se dostane. Ta náhledovka je teda dělaná tím, že dokola vlastně toho obrázku je ten nápis Standa Show nebo Standa něco jiného a tím to jakoby zase odkazuje na tu identitu, jo. První problém je, že ten nápis je furt stejně zelený a nutí to toho člověka vlastně, nebo Standu, když bude dělat ty náhledovky, nesmí tam dát zelený třeba pozadí, protože se to pak ztratí vlastně v tom kontrastu, jo. Ten kontrast tam je problematický, ta samotná zelená je prostě matnější. Jo, tam by stačilo mít řešení třeba tu zelenou, jí dát nějaký obrys, jo, jenže to by zašlo proti tomu minimalistickému stylu. To je jedna věc, ten kontrast, jo. Pak zase, že to je ten jakoby rebus, to znamená, že tam není vždycky napsaný Standa Show, ale je tam třeba Standa Live, Standa Talk, že to vlastně rozděluje ty videa do různých kategorií. Ale prostě tohle úplně selhává, protože tohle rozdělení do kategorií se typicky u těch náhledovek se to třeba často dělá, můžete vidět u různých kanálů, že tam mají prostě buď jinou barvu, jo, nebo nějaký logo, který se mění, nebo nějaký jiný styl prostě celkový barevnosti. Je to dobrý, když je třeba kanál, který má dva typy třeba kategorií, tak to odliší líp, když má kanál víc jakoby téma, tak už to je pak trochu problém. Ale je to na první pohled vidět, jo? Takže slouží to třeba k tomu, že když se někdo podívá do seznamu videí, tak na první pohled vidí ty témata, na který se chce koukat, protože seznamy videí si myslím lidi za stolik třeba nepoužívají. Jo?
A to tady úplně selhává, protože i když tam je napsaný Standa Live, Standa Talk, tak tohle nikdo nikdy číst nebude. Já jsem si jenom náhodou všiml, hele, tam jsou jiný písmenka, tak jsem to zkoumal, abych si to jakoby přečet. Jo. Ale to, co je tam právě ten fail největší, že ten nápis není vidět přes ukazatel času těch náhledovek. Třeba v tom vysvětlujícím videu on tam ukazuje ty náhledovky, jak jsou dělaný, to je super, ale na ty náhledovky se musíte dívat v tom rozhraní toho YouTube, protože ten YouTube tam vždycky rve do pravýho dolního, ten čas toho videa, pravýho dolního rohu. A to tady prostě v tu chvíli ten čas překryje jedno z těch písmenek. Takže tam není Standa Talk, ale to je tam Standa Alk, jo, a v tu chvíli řeknete, co to je, nebo Standa Ife, místo Life, jo. Prostě, když děláte YouTube náhledovku, tak pravý dolní roh je prostě tabu, tam nesmí nic být. Sám jsem v tom párkrát udělal chybu, nechtěl jsem to už pak překreslovat. Jo, hnedka mi Adolf na to dal komentář, že mám blbě náhledovku. Jo, vím to sám. Jo. Takže tohle prostě ví člověk, který ty náhledovky typicky řeší, ale že to třeba ani Standa nějakým způsobem nekomentoval, nebo že mu to doteď nevadí. Jo, tohle je jeden z těch velkých problémů. Další věc je ten, teďka ty náhledovky, kromě toho, že mají dokola ten text, tak veprostřed je ten bílej panel. Bílej panel s tím tématem jakoby toho videa, který prostě v té náhledovce dělá strašný bugr, protože prostě překrývá ten obrázek. V tom videu, kde to ukazuje, tak tam je ten panel na různých pozicích vertikálně, což trochu řeší ten problém, že se s tím dá hýbat. Ale teďka ty náhledovky, co to na tom kanále mají, tak mají všichni ten panel veprostřed a prostě úplně regulérně to u některých videí prostě překryje třeba obličej toho člověka, třeba krafák to má takhle přes ten obličej. Takže prostě to úplně narušuje ten obrázek jakoby zatím, jo. Já když třeba dělám náhledovky a mám tam nějakou grafiku, tak se snažím jakoby ty texty třeba dostat nějak kolem, nebo to typicky dám jít nahoru a obrázek dám pod to, abych jako nenarušoval, protože kromě toho textu hraje velkou roli ten obrázek, který když je dobře jakoby barevný, když tam je prostě klasicky nějaká emoce vidět, jo, nebo jaký zvířátko, tak to zase přitáhne ty lidi víc. Zároveň ten panel je dobře vidět, jako bílá černá je super jakoby kontrastní kombinace, ale to písmo je dost malinký. Jo. Když si všimnete zase nějakých jakoby videí, které mají vyčnívat, tak mají prostě obří písmo, dá se říct. Já taky používám hodně velký písmo, pak mě to nutí tam dát méně textu teda, ale s tím se dá nějak poradit, ale prostě tohle je dost malý písmo a vlastně když si to chcete přečíst, tak musíte víc zaostřit na to a to prostě zase taky selhává. Tohle je zajímavý, že třeba tenhle prvek s tím bílým vnitřkem i to dokolo, to je stejná grafika i potom v tom streamu, jo? A to je ta další část, ke který se dostávám. Tam třeba ten bílej pruh taky funguje, že tam vlastně projede ten nápis, objeví se ten bílej pruh, kde je to téma videa. Jenže v tom videu, který mám na full screen, tak je to za prvý víc čitelný. A přesně to, co je ukázka v tom videu, tak vlastně je to na šedivém pozadí. Jo, nebo to přikryje toho Standu, že Standa je rozmazaný. Tak on to často dělal, že když měl nějaký předěl, tak si rozmazal pozadí a přesto dal ten název. Tam to pak nedělá problém, že to překrývá ten obraz. Protože ten obraz tu chvíli je potlačený, není důležitý. A zároveň je to i větší písmo a je to líp vidět. A jako zapadne to toho líp, tam se mi to líbí pěkně, jo. Celkově ty další prvky, které tam jsou, to, že tam oběhnou ty písmenka kolem, že to může vytvořit jak další znělku, nebo i krátký takový ty předěly, jenom krátká znělka, která prostě jenom oddělí ty jednotlivý témata, tak to už funguje jakoby líp. Tam už to je fakt jako doprovodná grafika, protože tu pozornost si bere už Standa, jakoby ten streamer, co tam sedí, že. Zároveň je super, jak to tam je dotažený. Tam je vidět strašně ta komplexnost, jo? Jak on o tom mluví. Musel jsem navrhnout spoustu dalších věcí, jako prostě ty donaty nebo nějaký obrázky, jak se tam vložejí a nový odběratele. A nebo třeba, to mě se hodně líbilo, jakoby okno Skype, když se s někým baví, že na tohle všechno se myslelo a to je prostě super, s tím vůbec nemám problém. Ale vlastně v rámci toho streamu to funguje jakoby nejlíp celý. Jo? Kde to selhává, jsou prostě ty náhledovky a je to logo samotný, je prostě takový. Jakože prostě zanechává prostě takovýhle nějaký dojem. No. Tak jo, to by bylo všechno, na závěr to trochu shrnu. A začnu tím, já jsem to chtěl umístit někde doprostřed, nakonec jsem si to dal do závěru, co mě trochu podráždilo jakoby v tom vysvětlování od toho Lukáše Veverky, že když tam ukazoval, jak se změní jakoby ten kanál vzhled toho kanálu, že tam ukázal starý pohled a nový pohled, tak řekl, že takhle to působí dospěleji. Neřekl, takhle chceme, aby to působilo dospěleji, ale že to bude takhle působit dospělejc. Jo, že prostě má tu jistotu, že to takhle bude působit a na mě to tak nepůsobí. Já zase mám už trochu pokrocený pohled, protože sám dělám ty videa, náhledovky a tohle. Jo. To by mě zajímalo, jak se na to tváříte třeba vy. Jo. Ale
to, že je nahoře nějaká pěkná fotka s tím logem, to působí spíš než dospělé tak profesionálně, takže nevím, jestli to spolu jako koreluje takhle. Ale prostě ty náhledovky na mě působí fakt jako udělaný v malování, bez nějakého jakoby nápadu a neprofesionálně, takže prostě to na mě dospělé prostě nepůsobí. To naopak, to, co předtím na mě působilo, taky dospělé, s tím jsem neměl prostě problém, jo. Protože tam vidíš fousatýho týpka a vidíš témata, který řeší prostě nějaký osobnosti, politiku a tak, tak to prostě je samo o sobě takový. Další věc je, že vlastně Standa, on říká, že nedělá videa pro děcka, ale stejně na něj koukají jakoby mladí diváci, že jo, a tak. Další věc, co chci říct na závěr, zase to zopakovat, strašně se mi líbí, jak je to komplexně udělaný, že to je dotažený až do těch znělek, kde to, a do toho streamu, kde to funguje nejlíp, ale má to prostě ty vady, že to nefunguje takhle všude, ale že to je takhle pojatý, to prostě je super, takhle se to má dělat, udělali to takhle a dává to hlavu a patu minimálně pro ně, takže jakoby to super. Další věc je, že si prostě na to zvykneme, jo, časem. Zase není to logo identita, která má co prodávat, má to spíš udělat nějaký takový jakoby rámec pro to, aby když se tam budeme vracet k tomu Standovi, tak aby to bylo třeba furt stejný, nebo aby jsme věděli, do čeho jdeme. Takže si na tohle všechno zvykneme, budeme vědět, že se to čte takhle dokola. Jo, ten obdélník jako logo samotný funguje prostě pěkně, takže prostě takový to, že už se mi to líbí, že si na to zvykneme a vlastně jde o kulový, jo, nakonec, já to tady rozebírám. Ale nakonec je to jakoby celkem jedno, no. Jen mi to prostě přijde škoda, prostě zůstává mi z toho v hlavě trochu taková jakoby pachuť, jo, že to prostě není takhle dotažený a i ta prezentace je taková jakoby strašně, já nechci říct jako taková pyšná, no, jo, že prostě hele, jak jsme to suprově udělali. I to video, který se o tom udělal, tak je jakoby dobře udělaný, je to pojatý, ale prostě mě to jakoby nějakým způsobem selhává, hlavně kvůli logu rebusu a kvůli prostě těm zkaženým náhledovkám. No. Takže jo, to je všechno. Pokud se vám můj dlouhý rozbor líbil, hoďte like. Napište mi do komentáře, co si o té grafice třeba myslíte, i když jste to už určitě psali Standovi a tak, tak to třeba můžete zmínit. Nebo pokud je nějaký další takový odborník, víc ještě odbornější než já, tak mi to může třeba trochu zkritizovat. A pokud jste u mě poprvé, že vás přilákalo Standa Show v názvu, tak se můžete podívat na další videa, co natáčím. Tyhle ty věci o té grafice a UX neřeším bohužel tak moc často, ale dělám jiné věci, tak se mrkněte do videí. A když se vám to bude líbit, hoďte odběr a počkejte si na další video, který bude kdo ví kdy a kdo ví o čem, tak jako vždy. Takže se mějte a čau. Jestli si říkáte, proč mám dneska košili, tak i když ve firmě nemáme dress code, což je super a náležitě toho využívám, tak dneska jsem měl nějakou prezentaci pro vyšší management a různý hlavovny, takže jsem si říkal, že přeci jenom bych se mohl trošku oháknout. Takže tak.